dobrý. Vypadá. To tam ale jsme to vás, když ty to máš. A vidíš, že tam je úplně rád, ale to je to. A to povoli. Poradně, daj tomu, ne? Dá si bor tak normálně, plný plyn a jít. A mi posleš, hej? Hej. Tak jestli se rozjedu. Jak vech to zaučil? Dej spojku. Kolka. Čekaj, dej spojku. Dej jednotku. Jednotku. Plyn daj. Bo, ať budem ten stav. Všetá, daj. Plyn daj, plyn. Daj plyn. Super bike. Možno tam nie je neuzdrav teraz, ja neznám. To tam jednotka. Pane ide, Patrik. Hej. Poď hore s kolkom. Thank you.
pojď.